Nazdar lidi, jak se máte? Já doufám, že dobře, tady Radovan. Dneska pro vás mám takovou speciální věc, protože mám tady trojici nových hudebních sluchátek od společnosti Adidas. Já vím, hudební sluchátka a sportovní značka Adidas, to na první pohled nedává moc smysl, ale když se nad tím zamyslíte, tak to podle mě ve skutečnosti dává smysl naprosto perfektní, protože kdo jiný by měl mít jedny z nejpohodlnějších sportovních sluchátek, když ne společnost, která je přece jenom legendární tím, že vyrábí sportovní oblečení a náčiní. Každopádně, nebojte se, já jsem tomu zpočátku taky moc nevěřil, ale když dostanete nabídku vyzkoušet si hudební sluchátka od sportovní značky, tak zkrátka dobře neřeknete ne. A já musím přiznat, že ve finále mě tady ta trojice sluchátek docela mile překvapila. Čili jaký byly, jak se mi nosili a jak vlastně zněli, to se dozvíte po intru. Jdeme na to. Než ale začneme, tak je potřeba si zodpovědět jednu velice důležitou otázku. Kdo vůbec tady ty sluchátka vyrábí? Protože buďme realisti, asi nikdo nepředpokládá to, že si Adidas tady ty sluchátka vyrobil doma na koleni. Tudíž výrobcem všech třech modelů je Sound Industries. Společnost, která má pod sebou takový jména, jako je Urban Ears nebo Marshall. Ano, ty Marshally, který Michal tak miluje. Tudíž pokud jde o nějakou záruku kvality, tak si myslím, že aspoň tady ta věc by vás mohla tak trošku uchlácholit. Jak jsem říkal, máme tady celkem tři modely. Klasický pecky, klasický špunty a potom sportovní špunty. A tady na ten model si doopravdy fakt počkejte, protože něco takového jsem ještě neviděl. Ale aby to bylo zajímavější, tak začneme tím nejlevnějším modelem. Adidas ZNE 01, teda pecky. Ty dostaneme v sympatický malý krabičce, která má celkem, řekl bych, zajímavý poškrábaný v uvozovkách finish. Dále potom taky USB-Cčko pro nabíjení a cívku na zadní straně pro bezdrátový nabíjení, což chválím, protože vzhledem k cenovce, která je 2,5 tisíce korun, je to docela sympatický krok, si myslím. Ačkoliv na mě krabička na první pohled ze začátku působila tak trošku lacinějším dojmem, tak je to jenom doopravdy dojem a uznávám, že je doopravdy dobře zpracovaná, pevná. A myslím si, že by vydržela, i kdybych s těma sluchátkama reálně mrsknul vozem. Samotný sluchátka jsou potom tvarem klasický pecky. Musím říct, že jsou takový hezky minimalistický, nevyčnívají sucha ven a doopravdy jsou přímočarý a velice jednoduchý. Na druhou stranu právě ta jednoduchost a přímočarost, která by spoustě lidí asi imponovala, tak mi na těch sluchátka vadila nejvíc. Osobně se mi totiž nedokázal mít v uších díl než 15-20 minut, protože zkrátka dobře, bolely mě z nich uši. Zkoušel jsem to několikrát, ale ne. A musím říct, že mi fakticky vadilo, že mají takovej ostřejší, ne úplně hladký zakulacený profil a nezachránila to ani speciální silikonová vložka, která na každém tom sluchátku je. Samozřejmě ale berte v potaz to, že takhle to mám jenom já, protože můžu mít menší uši, můžu mít větší uši, můžu mít prostě nějak divně tvarovaný, já nevím, každopádně neberte to úplně tak doslova, to, co jsem teď řekl o té pohodlnosti, a pokud budete moc, tak si ty sluchátka rozhodně vyzkoušejte, protože tak to poznáte nejlíp. Abych potom nezapomněl, tak na každém sluchátku máme optický senzor, který hlídá, zda sluchátka máte skutečně nasazený a podle toho spouští nebo vypíná hudbu. A jelikož jsou to sportovní modely, tak nechybí ani nějaká ta odolnost, že jo? Máme tady IPX4, což si myslím, že stačí na lehkou přehánku nebo když se prostě hodně spotíte. No a nakonec na boku každého sluchátka je potom dotyková ploška pro ovládání, ale počítejte s doopravdy jednoduchýma příkazama ve smyslu ubrat a přidat hlasitost, zapnout, vypnout hudbu a tak dál. Můžete si to potom samozřejmě nastavit i v mobilní aplikaci, ale v základu si myslím, že úplně stačí vypínání a zapínání hudby. Nicméně, výdrž tady těch sluchátek je nějakých 5 hodin, samotných sluchátek, a dalších dodatečných 20 hodin máte potom v krabičce. No a nakonec nám zbývá už jenom otázka, jak sluchátka reálně hrajou. Myslím si, že většina z vás bude spokojená, zvlášť pokud nejste moc náročný, protože tady to doopravdy není nic audiofilského, ale celkově si myslím, že ten zvuk je příjemný a pokud jste na basy, tak je víc basově zaměřený. Za mě je to naprosto ideální na poslouchání elektronické hudby a tak dál. Pokud budete poslouchat R&B, pop, rock, metal, tak si myslím, že to na to není úplně dělaný, protože vejšky jsou tady trošku utlumený, ale samozřejmě dá se to, jenom to není úplně takovej ten prvotřídní hudební zážitek, jaký byste si nejspíš představovali. Ale jak říkám, na tu elektronickou hudbu na drum and bass naprosto parádní. Rozhodně bych teda netvrdil, že tady s těma dle peckama budete mít nějaký špatný poslech.
Ale na co si musíte dát pozor a s čím musíte počítat je fakt, že pecky nejsou zrovna ideálně odhlučněný a zvuk prostě bude unikat ven, tudíž nebude tak hutný a detailní, jako kdybyste měli špunty. Abych je nějak shrnul, tak si myslím, že tady ty pecky nejsou vůbec špatný sluchátka, ale zkrátka dobře, bude potřeba si je vyzkoušet, bude potřeba si zkusit, jestli vám sedí v uchu, jestli vás netlače, jestli se vám líbí ten zvukový profil a tak dál. Pokud ano, tak do nich jděte, protože ta cena je přívětivá a já musím říct, že tady z tohohle hlediska určitě doporučuji. Adidas mě i v případě tady těch pecek velice mne překvapil. Druhý model se potom jmenuje Adidas ZNE01 ANC. Ano, ty sluchátka se jmenují naprosto stejně jako předchozí model, jenom s tím rozdílem, že je tady navíc označení ANC. Úplně mi to nejde do hlavy, protože ten design sluchátek je úplně jiný, navíc jsou to špunty, jinak hrajou a celkově jsou naprosto odlišný. Proto upřímně nevím, proč se jmenují ty sluchátka stejně jenom s tím, že tady máte ANC navíc. Myslím si, že to označení je takový lehce matoucí, ale co už. Krabička je tady v tom případě situovaná horizontálně, je líp zpracovaná a má na bocích takový jakoby faldíky, by se dalo říct. Opět nechybí USB-Cčko, bezdrátový nabíjení a párovací tlačítko. To je tentokrát skrytý tady v tom logu Adidas a myslím si, že to je naprosto geniální detail, je to taková třešnička na celkovém designu tady těch sluchátek. Hrozně se mi to líbí, tady ten detail. Cenovka je v případě tady těch sluchátek zhruba dvakrát vyšší a tady ten ANC model stojí necelých 5000 korun. Musím říct, že špunty jsou zajímavě tvarovaný, mají zajímavý design, zejména ty proužky a decentní logo Adidas, to se mi tam líbí. A i když nepůsobí jej zrovna přesvědčivým dojmem, tak mi věřte, že jsou velice pohodlný, ale jako velice pohodlný a co je nejdůležitější, nevypadávají z uší. Krátká nožička, dobrý těsnění a velká výplň ucha, to je naprostý základ a já jsem rád, že sluchátka nejenom skvěle padnou, ale dají se skutečně nosit i celý hodiny. Aby toho ale nebylo málo, abyste si je mohli samozřejmě trošku přizpůsobit, tak v balení máte i sadu náhradních kloboučků, takže si můžete vybrat tu velikost, která vám skutečně sedne a ty sluchátka vás nebudou tlačit anebo vám nebudou vypadávat. Na sluchátkách potom ze spodu opět máme optický senzor a nechybí ani tentokrát zvýšená ochrana IPX5, což je teda o stupeň vyšší než u předchozího modelu a opět můžete počítat s trošku silnějším deštíkem a silnějším potem. Jistotou jsou potom samozřejmě i dotykové plošty na stranách sluchátek, můžete tam ovládat, anebo tam můžete zapínat noise cancelling. Když už jsme u toho noise cancellingu, tak musím říct, že funguje dobře, skutečně vyruší to okolí, takový to brumlání a hučení té ulice to stáhne, ale nějaký extra velký ruchy, tak s tím si to úplně neporadí. Nicméně, myslím si, že ten noise cancelling na ty špunty v rámci toho jejich pasivního utěsnění naprosto stačí a rozhodně nebudete zklamaný. Ale kdybych ho měl nějak hodnotit, tak bych řekl, že to je prostě průměr. Vás potom ale asi nejspíš bude zajímat, jak ty sluchátka hrajou, že jo? Musím říct, že už při prvním nasazení poznáte, že díky dobrému utěsnění, jak jsem říkal, a ANC je zvuk daleko hutnější, prokreslenější a detailnější. I přesto jsou to ale spíš basový sluchátka, takže podobně jako minule, i tady je to spíš o té elektronické a basovější hudbě, než třeba o, já nevím, opeře nebo jazzu. Já jsem si třeba tady s tím ANC modelem skvěle vychutnal Ford Miner, hiphopový Dope DOD nebo starší alba Linkin Park. Musím říct, že jsou spíš hodnější na takovou tu energičtější, basovější, jistě napumpovanější hudbu, tak která vás dostane do toho varu, když budete chtít běhat. Já teda neběhám, jak můžete vidět, ale myslím si, že Anetce by se tady ten model konkrétně velice líbil. A abych nezapomněl, tak ještě výdrž, která je v případě samotných sluchátek necelých 5 hodin s tím, že dalších 16 hodin máte v nabíjecím pouzdru. No a nakonec jsem si nechal tady ty sluchátka FVD02 Sports In-Ear. Mimochodem název je naprosto příšerný, inspirace Sony je doopravdy na místě. Nicméně tohleto je špečka, tohleto je perlička nakonec, naprosto výborný sluchátka. Z toho, jak hrajou, jak jsou pohodlný, jak vypadají, jestli nic takového jsem upřímně ještě neviděl. Ten design je doopravdy fenomenální. Když se podíváte na tu krabičku, tak na první pohled je to normální krabička. Má hezký štíhlej profil, pohodlně se vejde do kapsy a má samozřejmě USB-Cčko a bezdrátový nabíjení. Ale čeho si všimnete na první pohled, to je vršek, který je vyrobený z textilu. A mám za to, že z textilu, který se normálně používá na běžecké boty nebo oblečení od Adidasu. Navíc po otevření krabičky taky zjistíte, že ten textil není jenom finish, ale že to je de facto samotný kryt sluchátek. Na jednu stranu je to na trošku zdvihnutý obočí, protože to tím pádem může zmoknout, polejce jednoduše poničit, ale na tu druhou stranu vypadá to esteticky naprosto skvěle jako.
Upřímně, nadchlo mě to a podle mě je to za poslední roky jedna z nejhezčích sluchátkových krabiček, co jsem viděl. A ještě jsem zapomněl na jednu věc, když takhle máte víčko, tak ho můžete utrhnout, protože je na takovém magnetickém válečku, což je naprosto fenomenální. Když za to zavadíte a omylem to vylomíte, tak prostě to jenom odpadne, nic se s tím nestane, tudíž si nezničíte tu krabičku, jako perfektní nápad. Ještě co by se mi líbilo navíc by bylo, kdyby Adidas prodával tady ty vršty v nějakých jiných barvách, třeba oranžová, zelená, takový ty jejich ikonický zářivý barvy, abyste si to mohli vyměnit a prostě si tu krabičku těch sluchátek přizpůsobit podle svýho. To by byla absolutní špička, ale i tak ten design je fenomenální, protože ten design je fenomenální. No a pokud jde o samotný sluchátka, tak to je další věc, který bych rád zatleskal, protože jejich design, tvar a celkový zpracování a pohodlnost jsou na neuvěřitelný úrovni a osobně jsem snad neměl ještě v uších pohodlnější sluchátka, než jsou právě tady ty špuntíky. Nemají žádnou nožičku a jsou to víceméně takový oblásti, když to tak blbě řeknu, se špuntama, který si vložíte do ucha a zajistíte kotvičkou. A oni tam držej. A panečku, jak tam držej? Venčil jsem s nima psa, jezdil na kole, lezl v Rakousku po horách a dokonce jsem v nich i usnul a ani jednou se mi nestalo, že by mě někde tlačili nebo že bych je vytratil z ucha. Na první pohled to tak možná nevypadá, ale ta silikonová výplň odvádí skvělou práci a v Sound Industries na sebe můžou být náležitě hrdí. Samozřejmě náhradní kloboučky tady u těch sluchátek jsou povinnost, to tady je, máte to v balení, můžete si vzít menší, větší, jak vám to bude prostě vyhovovat. A zároveň nechybí ani zvýšená ochrana IPX5, takže opět nějaký trošku silnější deštík nebo silnější pod těm sluchátkům rozhodně neublíží. Na bocích sluchátek potom nechybí ani dotykový plošty pro ovládání s tím, že tentokrát už tady nemůžete přepínat na ANC, protože tady žádný ANC není a místo toho tady máme pouze Everness režim. Což je tak nějaký logický, protože když běháte v zástavbě, tak nejspíš potřebujete, nebo byste aspoň minimálně měli vědět o tom, co se kolem vás děje. Minimálně to projíždící auto, autobus nebo tramvaj byste slyšet měli. Nicméně výdrž je podobná jako u předchozího modelu a činí zhruba 6 hodin poslechu hudby na sluchátka, plus tady máte dodatečných 19 hodin v krabičce, čili dohromady 25 hodin hudby, což si myslím, že je super. A pokud se tady na tyhle ty sluchátka podíváme z toho zvukového hlediska, tak ze všech těch třech dnešních modelů jsou tady na tom ty v vozovkách oblásti rozhodně nejlíp. Osobně mi přišlo, že mají nejčistší zvuk, plno detailů a hlavně, že jsou to konečně vybalancovaný sluchátka, nebo dalo by se říct vybalancovanější sluchátka. Basy jsou stále lehonce v převaze, ale už můžu říct, že jsou to sluchátka vhodný pro všechny druhy hudby a nejenom tu elektroniku. Já jsem si tady ujížděl na Sabatonech, Papa Roachi a Rammsteinech, když už byli v té Praze. S cenovkou 4000 korun jsou to velice solidní sluchátka, který velice dobře hrajou, mají výborný design, jsou až šíleně pohodlný a navíc mají i bezdrátový nabíjení. Čili doopravdy těch bonusů je tady hodně, sama třešnička na dortu tohohle modelu a já za sebe rozhodně doporučuji, mrkněte se na ně a dejte mi vědět, co si o nich myslíte. Když bych to měl na závěr nějak shrnout, tak tady ta trojice sluchátek od Adidas je velice příjemný překvapení. Doopravdy jsem nečekal, že minimálně dvoje z těch třech sluchátek se mi budou tak hrozně líbit. A musím říct, že ta spolupráce se Sound Industries se velice vyplatila a jsem rád, že si to Adidas nedělali prostě doma někde na koleni a že nevymysleli nějaký paskvil. Doopravdy Adidas v kombinaci se Sound Industries je super. Za sebe teda jenom můžu říct, mrkněte se na sluchátka od Adidas a my se spolu uvidíme zase příště. Mezitím nezapomeňte dát like, kliknout na zvoneček, taky dát odběr. Máme vás moc rádi, mějte se a zase příště. Čus!